Dneska budu přednášet o paliativní péči na jednotkách intenzivní péče. Vycházíme z toho, že ta potřeba a rozsah paliativní péče roste, protože lidé se dožívají vyššího věku, lidí je na planetě daleko víc a ty staří lidé, kteří se dožívají vyššího věku, mají často řadu chronických onemocnění a často jsou křehcí. Odhaduje se Světová zdravotnická organizace, že v roce 2060 dosáhne počet lidí, kteří zemřou na nemoci, jako je rakovina, demence, cerebrovaskulární choroby a degenerativní nemoc centrálního nervového systému, zhruba 50 milionů lidí, čili zhruba 50% všech úmrtí po celém světě v daném roce. Z toho vyplývá, že paliativní péče, která k těmto onemocněním patří, tak bude narůstat na důležitosti a její integrace do zdravotních systémů je jednak etickým a jednak ekonomickým imperativem. A myslím si uvědomit, že cílem medicíny jako takové není jenom obnovit a udržet zdraví jednotlivců a že nesmíme jenom prodlužovat život všemi prostředky, že se samozřejmě musíme snažit pacienty vyléčit, ale ne za každou cenu. My to vydáme často na jednotkách intenzivní péče, kde máme kriticky nemocné, kteří postupují často náročné terapie, náhrady funkce orgánů a naším cílem je samozřejmě vrátit tyto lidi do plného nebo aspoň akceptovatelného života. Nevždy se nám to však podaří a my musíme počítat s tím, že je zde určité riziko takzvaného nepřijatelného utrpení, kdy to utrpení těch lidí a pacientů je už takové, že potenciál přínosu dané léčby je menší než to utrpení a ty rizika té léčby, kterou pacienti podstupují. Na JIPu ta paliativní péče je poměrně častá a je nutná, protože smrt samotná je na jednotkách intenzivní péče častá. My jsme schopni udržet většinu životně důležitých funkcí těla po dlouhou dobu, ale často to nevede k vyléčení základního onemocnění, které ovlivnit nemůžeme. Čili naším úkolem není nemoc jen léčit, udržovat pacienty naživu, ale je nutné také co nejlépe o ně pečovat v době umírání. Pacientům a rodinám jako takovým bychom neměli nabízet léčebné terapie, které přesahují jejich reálné fyziologické možnosti a často psychologické možnosti. A na jednotkách intenzivní péče jsme zvyklí na to, že často k úmrtí dochází potom, kdy dojde k rozhodnutí o tom, že další léčba je nepřiměřená nebo marná. Pojďme se ještě k definici paliativní péče. Paliativní péče je péče o pacienta a jeho rodinu, která optimalizuje kvalitu zbývajícího života tím, že předpovídá, předchází a léčí utrpení, když jsou léčba a terapie marné, anebo když jsou spojeny s větším rizikem utrpení, než je samotný prospěch z léčby. Čili to odpovídá tomu, co jsme si vlastně řekli, že na jednotkách intenzivní péče řešíme téměř denně. Samozřejmě se přitom řídíme etickými zásadami a ty jsou hlavní čtyři zásady a to jsou autonomie, prospěšnost, tzv. Beneficence, neubližování, non-maleficence a distributivní spravedlivost. K jednotlivým se vyjádříme a pojďme si i některé příklady. Prvním příkladu je pan I. Tento pacient byl přijat na jednotku intenzivní péče pro respirační selhání, vyžadoval neinvazivní umělou plicní ventilaci. Z anamnéze má nespecifikované svalové postižení, které postihuje i brániční svaly. A pacient po příjmu se setká s jeho manželkou, která přijde a je naštvaná. Je naštvaná, protože pacient je nemocný, protože je přijatý na jednotku intenzivní péče. Necháme ji vysvětlit důvody, proč vlastně je naštvaná. Ona začne povídat o tom, co všechno pro pacienta doma dělá, jak ho musí dostat na záchod, jak ho myje, jak mu pomáhá schůzí. Je nešťastná z toho, že pacient není schopen být na ulici z domu už několik měsíců. Zlobí, že si objedná pivo denně od ní, nesní všechno jídlo, které mu připraví, protože se zakuckává.
Z rozhovoru, který spolu máme, je jasné, že je pacient je velmi oddaná, pečuje o něj, jak jen to jde, ale je z toho také vyčerpaná. Chce, aby se manžel uzdravil, aby dostal naději, ale také je realistická vědomost, že se o manžela dál doma nemůže postarat. Přes noc se stav pana I zhorší, padne do bezvědomí, protože je hyperkapnický, přestože má neinvazivní ventilaci, je tedy intubován. Ráno je situace vysvětlena manželce po telefonu. Říká, že přijede hned, sedneme si a vysvětlím, že vyhlídky manžela na vyléčení z této situace jsou nepatrné. Že samozřejmě je možné ho dále léčit, ale za cenu provedení tracheostomie, za cenu výživy do žaludku přímou sondou a dlouhodobého odpojování od dýchacího přístroje, nejspíš v ústavní péči. Ona říká, že manžel by takovou léčbu nechtěl, že to spolu probírali, když byl ještě při větší síle. Pacient s tím také souhlasí. Ujišťuji tedy jak pacienta, tak manželku, že odstraníme endotracheální ruku, která je nepříjemná, a vysvětlím, že pacient nebude trpět ani dušností, ani bolestí. A nabídneme, aby manželka s pacientem si sedla a v podstatě počkala, až pacient usne, ztratí vědomí z hyperkapnie a zemře. A oba v podstatě, než se tak stalo, vyjádřili vděčnost za to, že tuto možnost měli. To je příkladem autonomie pacienta, autonomie jeho rodiny, o tom by mohli rozhodnout, o tom vlastně, co na konci života, když se dostanou do takové situace, co se s nimi stane. A autoři praští publikovali zajímavou studii a review, vlastně, co to vlastně autonomie je, autonomie na konci života. A je to u pacientů, kteří byli ne kriticky nemocní, nicméně ty paralely tam existují a ten pacient chce mít pocit určité normálnosti. Vnímá to, že jeho tělo a jeho fyziologie není taková, jako je normální. Vnímá to, že nemá energii a nemá sílu vlastně vzdorovat té nemoci. A na druhou stranu by si chtěl zachovat co nejvíce možností, funkcí, rozhodovat o sobě, o tom, jak, co se s ním v nejbližší době stane, po případě, co se stane s jeho rodinou a s blízkými, až zemře. Chce také být zodpovědný vlastně za to, co se stane. Chce mít určitou úlohu v tom, co s ním bude v době, kdy umírá, a nechce být jenom odkázán na ty druhé. Takový pacient má samozřejmě také starosti o to, aby nebyl přítěží pro svou rodinu, ať už emocionální nebo jinou. O tom ta autonomie je a tuto autonomii jsme pacientům měli nabídnout, respektovat ji a hlavně si ji téměř denně uvědomovat. Autonomie je také právo na odmítnutí nežádoucí léčby, ale nicméně to neznamená, že to je právo na poskytování léčby, která není medicínsky indikovaná. Čili pacient si nemůže říct, že chce uříznout nohu, protože se zrovna tak cítí. To je sice možná špatná paralela, ale zrovna tak pacient nemůže žádat transplantaci srdce, když v podstatě nesplňuje na to kritéria. Autonomie také vyžaduje o tom, aby jsme plně informovali pacienty a jejich příbuzné o jejich stavu, a případně, aby jsme informovali tolik, kolik vlastně chtějí vědět. Musíme nastolit atmosféru otevřené konverzace, a to hlavně tím, že budeme více poslouchat, než mluvit. Budeme naslouchat pacientům, co si přejí, jaké mají představy o jejich nemoci, o tom, jak jsou vyléčitelní, jak nejsou vyléčitelní. Pokud mají zemřít, jak chtějí zemřít, co ještě chtějí vědět, co ještě chtějí zkusit, co ještě chtějí, potřebují dělat. Je třeba jim v tomto naslouchat. Dalším příklad uvedu pana K., 78-letý muž, který byl přijat pro těžký septický šok na jednotku intenzivní péče, měl v anamnéze výměnu aortální chlopně a defibrilační přístroj. Pacient měl pozitivní hemokulturu, Staphylococcus aureus, a při fyzikálním vyšetření těžký septický šok s nálezem těžké nekrozy na rukou, nohou, nosu, uší, podobně, tak to vidíte tady na tom obrázku. Pacient byl naplno léčený, ale po týdnu
pacient má trvající multiorganové selhání, vyžaduje umělou plicní ventilaci, dialýzu na podporu funkce ledvin, parenterální výživu a stále infuzi vazopresoru pro pokračující septický šok. Jeho úmrtnost v tomto případě se blíží 90-100% na samotný septický šok, v každém případě větší než 50%. Navíc jediný možný způsob jeho léčby je vlastně rozsáhlý kardiochirurgický výkon s vysokou pravděpodobností život ohrožujících komplikací, po kterém, pokud by to pacient přežil s nebo bez komplikací, by musel následovat amputace vlastně všech končetin. Čili pokud si to představíte, ten člověk by byl bez rukou, byl by bez berců a byl by závislý na dialýze v nejlepším případě. O tomto jsme rodinu informovali. Pacient tu chvíli je sedován bezvědomý, čili není možná s ním ta konverzace. Nicméně rodina se shodne na to, jak ho znají, jak toho pacienta vlastně s ním prožili celý život, ví, jak by se k takovým věcem pravděpodobně postavil. Mají o tom určitou představu, tak se shodnu na tom, že to množství utrpení a ty vyhlídky na to omezující život, který by očekal, převažují nad jakýmkoliv prospěchem z léčby. A rodina vyjádří touhu být přítom pacienta po dohodnutém odpojení od umělé plicní ventilace. Pacientovi je navýšená analgézia podaná přiměřená sedace. Po extubaci pacient v klidu na lůžku zemřel. V tomto případě soustředíme principy beneficence, prospěšnosti a neubližování, protože my takovémuto pacientovi v podstatě pomoct nemůžeme. Naopak bychom mu měli pomoct tedy odejít bez bolesti. Čili těmito principy se řídí to, že ano, pacienti mají právo na nejlepší dostupnou péči a léčbu v souladu s běžnou standardní praxí. A na druhou stranu zdravotníci nemají povinnost poskytovat léčbu, která je za určitých okolností nepřiměřená nebo nabízí nepatrné vyhlídky na přínos pro toho pacienta, pro jeho uzdravení ve srovnání s tím, jaké velmi pravděpodobné utrpení mu to přinese. Můžeme si tedy říct, jaké jsou zásady dobré paliativní péče na jednotkách intenzivní péče. Jde hlavně o vytvoření konsenzu s pacientem a s jeho rodinou, který je založený na důvěře, zrovna tak musí docházet konsenzu mezi jednotlivými lékaři a mezi lékaři a sestrami. Je to úcta k životu a k umírání, vědět, že život se samozřejmě pokoušíme zachránit, máme k němu nejvyšší úctu, ale také víme, že život končí a že k umírání je třeba se také podstavit s úctou a čelem. Další zásadou je, že pacient má právo vědět o léčbě, o jejím rozsahu a má určitou právo té léčby se zúčastnit, tak jak jsme si to řekli v určitém rámci, že má právo na tu nejlepší možnou péči a na druhou stranu na takovou, která je medicínsky indikovaná. Ty zásady se také řídí tím, že v určité době musíme dospět k tomu, že přiměřeně nerozšiřujeme anebo i odnímáme život udržující léčbu. A provádíme toto naprosto nediskriminačně, transparentně, s dokumentováním a zodpovědně. V podstatě se to v celé odehrává v určitém kruhu. My pacienty vyšetříme, zhodnotíme jejich stav, rodině poskytneme informace, diskutujeme s nimi o zdravotním stavu, blížíme se nějakému konsenzu, nastavíme terapeutický plán, implementujeme tuto léčbu. A dál potom vidíme, jestli ten pacient reaguje na tu léčbu dobře, nebo ne. V určitém okamžiku tohoto kruhu dojde například ke zhoršení stavu, není žádná odezva na léčbu, nebo pacient nebo rodina vyjádří touhu tuto léčbu omezit. V tom případě zase pohybujeme se někdy tady v této části tohoto kruhu, v kruhu diskuze a konsenzu o tom, co je a co není správná a dobrá léčba v daném okamžiku. Samozřejmě se může stát, že ne vždy se s rodinou shodneme, nemusíme se ani shodnout mezi kolegy, čili dochází k neshodám. V takovém případě je třeba více času, pacient má šanci projevit vlastně, nakolik je schopen se s danou nemocí vypořádat.
nebo ne. Ty diskuze a jednání se opakují, fakta se předkládají, dochází vlastně k posun k uvědomování si té situace a nahlíží se na ní čím dál tím více realisticky. Je možné si vyžádat druhé lékařské stanovisko, k tomu jsme měli být vždy otevření. A v nejhorším případě, kdy se v podstatě nemůžeme shodnout a kdy ty rozdíly jsou diametrálně odlišné, potom samozřejmě lze si vyžádat i stanovisko právní. Pouze ve výjimečných případech by k tomu mělo docházet, pokud aplikujeme péči správně, a to nejenom paliativní. Čili tato správná praxe vyžaduje specifické dovednosti a znalosti. Jednak to vyžaduje, aby jsme správně zhodnotili pacientů zdravotní stav. To znamená, musíme umět dobře klinicky vyšetřit, musíme znát podrobnou anamnézu a musíme vědět, jak takový člověk stoná, jakou má pravděpodobnost, že to jeho stonání se bude vyvíjet. Čili potřebuje výborné klinické znalosti a tento přístup by měl v podstatě spadat do kompetence starších lékařů nebo zkušených lékařů. Musíme umět poskytovat informace o zdravotním stavu, a to jednak pacientům, jednak rodině. Nejsme v tom úplně dobře erudovaní. Myslím, že specifická výuka v oblasti komunikačních dovedností v medicíně je na začátku a je třeba toto rozvíjet. Stejně tak diskuze s rodinným příslušníky, je třeba se tomu naučit, je vědět, jak k tomu přistupovat, že k tomu třeba přistupovat otevřeně, podávat informace pravdivě o tom, jak pacient stůně, jednak jaké je toho jeho akutní onemocnění. Je třeba, aby rodina a pacient porozuměli chronickým onemocněním, které mají, a jaké to bude mít pro ně důsledky v době toho akutního stonání. Je třeba pochopit, jak jsou pacienti vlastně tělesně odolní, nakolik jsou schopni vydržet tu danou akutní nemoc a terapeutické postupy, které je čekají. Jaký mají postoj k životu všeobecně, k nemocem, k umírání. Je třeba nastavit terapeutický plán potom na základě tohoto všeho a realizovat na patřičné úrovni. Je vědět, jaká jsou specifická rizika a přínosy terapie, léků, dalších léčebných postupů. Je třeba vědět, jak stanovit rozumně jasné hranice léčby a budovat důvěru mezi pacientem, rodinou a ošetřujícím týmem a pohybovat se v těchto hranicích. Ty hranice se můžou samozřejmě posouvat jedním nebo druhým směrem. Nicméně, pokud to založené na vzájemné důvěře, tak jednak to léčení probíhá samozřejmě lepší a také v případě, že ta léčba se nedaří, tak potom je možné snadněji přistoupit k té léčbě paliativní. A samozřejmě to musí probíhat za otevřené komunikace mezi všemi hráči v tom týmu na jednotce intenzivní péče, a mezi ty hráče patří i ten pacient, i jeho rodina. Musíme se tomuhle učit. Bych chtěl zdůraznit, zdravotní sestry, které se o pacienta starají, by se měly aktivně účastnit těchto diskuzí s rodinou, což také není samozřejmostí. Čili jenom to znovu zopakujeme, dáme to do takové lepší formy. Je třeba, aby paliativní péče na jednotkách intenzivní péče provádějí specialisté intenzivisté, kteří spolupracují s pacienty a rodinami prostřednictvím časné otevřené komunikace. K tomu patří například otevřená politika návštěv na jednotkách intenzivní péče, čili neomezujeme návštěvní na 2 hodiny denně, ale naopak v podstatě řekněme po dobu 16-18 hodin. Jde o vytvoření vzájemné důvěry a vzájemné podpory mezi rodinou a lékaři a středním zdravotním personálem, a to je v dobré klinické péči prvořadé. Výše uvedené je také nezbytným předpokladem pro to, aby se zamezilo nedostatečné léčbě anebo nepatřičně přebujelé léčbě. Jak jsme o tom již mluvili, umožňuje to správné načasování přechodu od léčebné péče do péče paliativní, která je sladěna s přáním pacienta a rodiny a s jejich očekáváním. A tady bych chtěl také zdůraznit jednu další věc, že diskuze o konci života by měly usilovat o konsenzus.
o konsensus, o shodu, ale ne vysloveně o souhlas. Protože nemůžeme si představit, že příbuzný mu řekneme, pacient umírá, on řekne, ano, souhlasím. Takhle to nefunguje, jde o to, že vysvětlíme přesně, co se stane, co se děje a ta rodina je s tím srozuměná, není proti. Nicméně nemůžeme po nich vyžadovat souhlas, protože to by si potom odnesli sebou a určitě by to měli jako pocit, že oni dali vlastně svolení k tomu, aby pacient zemřel. Tady je takový určitý návod na to, jak takovou diskusi s rodinou vést. A to nejenom u lidí, kteří umírají, ale u všech pacientů, kteří jsou v stavu. Rodina je emocionálně na tom není dobře v takovém případě. Mají strach, co s nemocným bude. Jsou vytrženi vlastně z toho běžného života, z toho běžného běhu. Proto je třeba mít k takovým rodinám a k pacientům úctu, vyjadřit jí tím, že si k ním posadíme, že si sedneme v klidné místnosti, že nebudeme spěchat, že vyslechneme, co mají na srdci. Budeme samozřejmě pravdě informovat o tom stavu množství takovém, jaké jsou schopné v takovém stavu aspoň ze začátku snést. Postupem času potom samozřejmě čím dál víc. Těch informací můžeme poskytnout. Nikdy si nevymýšlíme, říkáme tak, jak to je. Udržujeme s rodinnými příslušníky, s pacienty oční kontakt, tak aby věděli, že to, co říkáme, tak myslíme, aby věděli, že jim říkáme pravdu. Vyhýbáme se žargonu, aby jsme nepoužívali věcem, který potom oni nerozumí. Necháme dostatek prostoru k tomu, aby se mohli zeptat, a aby se mohli rozpovídat o tom, jak to bylo. Často je dobré začít takovou konverzaci vůbec, řekněte mi, jak se sem pacient dostal, co tomu předcházelo. Dozvíte se spoustu informací, které jsou nejen důležité pro léčbu, ale i potom pro další postup. Často se dostaneme i k tomu, kdo je pacientova rodina, kdo ji tvoří, kdo je tam významným hráčem, kdo, komu pacient věří nejvíc, čím pacient byl, jakou měl práci, jaké má koníčky a tak dál. Nesmíme se bát toho, že si vlastně rodinu a pacienta připustíme příliš k tělu, naopak musí to být formou vzájemné důvěry. Mě tady uvést příklad ze své praxe v Austrálii, nazvu pan B, váš 60-letý farmář s amyotrofickou laterální sklerózou, která byla nedávno diagnostikovaná, byl sledován praktickým lékařem, jeho stav a diagnóza je mu známá, ví, co to obnáší, ale samozřejmě to nějakým způsobem podceňuje, tak jako řada z nás by to asi udělala. Byl přijat na jednotku intenzivní péče pro hypoxické, hyperkapnické respirační selhání plic při infektu. Na jednotce intenzivní péče strávil delší dobu, měl tracheostomii, ale byl neschopný setrvalé samostatné ventilace, vždy došlo k hyperkapnii a k poruše vědomí. Pacient a jeho rodina potom vyjádřili vlastně po 40 dnech, kdy na té jednotce intenzivní péče byli, vyjádřili přání, aby mohl zemřít doma. Bylo jasné, že nelze odpojit od ventilátoru, měl řadu komplikací, které se lze očekávat. A po dohodě s pacientem a rodinou jsme se domluvili, že vlastně je možné ho pacienta otransportovat domů, bydlel asi 20 km od nemocnice, kde doma potom bude odpojen od ventilátoru, bude mít tracheostomii. Pacient a jeho rodina se domluvili na datu, pacient odjel domů, doma snědl domácí polévku, posadil se s ní dcerami na verandě své farmy, kterou pozoroval, přehrávali si oblíbenou hudbu, zatančil, když to tak řeknu, samozřejmě s určitou podporou se svojí ženou a potom se odebral do postele a zemřel ve spánku doma ve své vlastní posteli, tak jak si to přál. A to jsou v podstatě takové pozitivní momenty té lékařské praxe. Ano, samozřejmě někdy můžeme pacienty vyléčit, vrátíme do plného života, to je to, co si přejeme, to, co bychom nejvíce chtěli, ale taky zároveň můžeme často pomoct dobře zemřít. Jaké jsou tedy bariéry pro paliativní péči na jednotkách intenzivní péče nebo vůbec v nemocnicích? Je to klamné vnímání péče o kriticky nemocné,
a péče paliativní jako postupných procesů, něco, co jedno končí a druhé teprve může začít. A tak to není a tyto procesy se v podstatě doplňují a jsou souběžné. Další bariéry jsou nerealistická očekávání, a to nejen ze strany pacientů a příbuzných, ale i ze strany lékařů. A proto vzdělání a zkušenost jsou klíčové v této dovednosti. A samozřejmě potom je to výuka, kdy musíme studenty a mladé lékaře učit komunikaci s pacienty, komunikaci s rodinou a další dovedností v paliativní péči samotné. Často jsou to neoprávněné obavy, že paliativní péče může smrt urychlit. Tady se potom dostáváme do oblasti další etického pravidla, takzvané distributivní spravedlivosti nebo distributive justice, kdy máme omezené prostředky na to, o kolik pacientů se můžeme starat. Jak jsme si řekli, ten počet těch starších, fragilních pacientů s mnohočetným onemocněním roste. A my proto takové pacienty nemůžeme primárně odmítat, že takové nebudeme léčit nebo nebudeme přijímat na jednotky intenzivní péče, ale musíme je přijmout s tím, že jim nabídneme samozřejmě léčebnou péči, ale v případě, že taková to nepovede k kýženému výsledku, už od začátku v podstatě nabízíme kontrolu symptomů, vymezujeme hranice, kde nebo po které budeme pacienta léčit, čili pacientovi můžeme a nemusíme nabídnout dialýzu, můžeme a nemusíme nabídnout umělou plicní ventilaci. Musíme však vědět, s jakým vkladem do toho akutního onemocnění pacient přichází a jaké jsou jeho očekávání a také umět dobře zhodnotit vlastně, jaký je očekávaný průběh toho vlastního onemocnění z hlediska medicínského. A v podstatě bychom oba procesy léčby a paliativní péče už od začátku kriticky nemocného měli nějakým způsobem spojovat a samozřejmě ta léčebná péče převažuje na začátku onemocnění. Nicméně může dojít k době, kdy paliativní péče naopak je ta péče, kterou musíme primárně poskytovat a ta ostatní péče odchází do pozadí. Je také dobře pacientům a rodinám poskytovat péči potom, co zemřou, a pečovat o ně i potom. Dát jim informace, co je třeba udělat, jak je třeba se zařídit, nabídnout duchovní podporu. Já se jenom dotknu eutanázie, pojmu eutanázie na intenzivní péči v podstatě není zapotřebí, protože zpravidla po vysazení intervencí, které nejsou v nejlepším zájmu pacienta, smrt nastane velmi rychle. Řídíme se také tím, že pomáhat pacientům zkrátit umírání tehdy, kdy není naděje na smysluplné přežití, není žádné zabíjení, ale je to prostředek soucitného doprovodu jedince při plném respektování jejich důstojnosti. A u pacienta, který umírá nebo trpí katastrofickou chorobou, která dramaticky zhoršuje jakoukoliv přiměřenou kvalitu života, musím si říct, že vysazení systému nebo terapii, které podporují život, tak takové to vysazení přípustné. A v této situaci je zvýšení dávek opioidů sedativ považováno za osvědčený a doporučený postup, nikoli za eutanázii. Pochopitelně tak činíme v souladu s příbuznými a ne proti jejich vůli. Pokud nemáme soulad, nemáme nějaký konsenzus, je třeba ho se snažit dosáhnout opakovanými diskuzemi. V českých podmínkách potom existuje určitá legislativní opora v doporučení představenstva České lékařské komory 1/2010 k postupu při rozhodování o změně léčby intenzivní na léčbu paliativní u pacientů v terminálním stavu, kteří nejsou schopni vyjádřit svoji vůli. A skončil bych vlastně s tím, že s takým motem, že občas vyléčíme, často pacientům ulevujeme a vždy bychom je měli utěšovat a vždy bychom se měli snažit o to, aby nestrádali. K tomu nám slouží řada farmakologických a nefarmakologických metod, intravenózní morfín, velmi stará metoda, inhalovaný morfín, velmi dobrý na potlačení dušnosti, nebulizací, ale jenom držet pacienty za rukou, umožnit příbuzným, aby pacienta drželi za ruce. Často
je pro pacienta přínosné. Hydratace nebo naopak tlumení nadměrné sekrece slin v ústech jsou další strategie, které můžeme používat. Antipyretika, analgetika, poslech oblíbené hudby, stlumení světla, snížení hluku, čtení oblíbené literatury, duchovní péče, v některých případech sedace, jako je benzodiazepín nebo propofol. A s tímto bych se rád rozloučil a děkuji za pozornost.